Dobrý den, jmenuji se Michal Regal a jsem realitní makléř společnosti Remax Consult. Rád bych vám dnes představil novostavbu rodinného domu v klidné obci Olešná, vzdálená pouhých 10 km od Hořovic. Pojďme se na to společně podívat. Nemovitost je těsně před kolaudací a zbývá dodělat jen pohledové prvky domu, jako například barva fasády, interiérové dveře, obložky a terasu. Výraznou místností domu je obývací pokoj o velikosti 30 m2 a lze z něho vyjít na terasu. Krb, který vidíte, není jen interiérový prvek, může sloužit také pro vytápění celého domu. Na obývací pokoj navazuje kuchyně s jídelním koutem. Součástí kuchyně je kuchyňská linka s vestavěnými spotřebiči. Propojovací chodbou se dostaneme do třech samostatných místností. Z jednoho pokoje lze vyjít přímo na zahradu. V celém domě je keramická dlažba, pod kterou je podlahové vytápění. Nejmenší místnost lze využít jako šatnu anebo jako pracovnu. V koupelně je vana, sprchový kout, toaleta a dvě samostatná umyvadla. V domě je také technická místnost se samostatnou toaletou. Na zahradě uslyšíte převážně jen zpěv ptáků. Pokud se vám nemovitost líbila, neváhejte mě kontaktovat na níže uvedeném telefonním čísle a domluvíme si spolu termín prohlídky. Přeji krásný den.